Dobrý den, dnes vás se Štěpánem zdravíme z města Touškova, kde pro vás připravujeme tento krásný rodinný dům s garáží. Je situovaný na samostatném pozemku o rozloze 523 metrů čtverečních. Jeho zastavěná plocha je krásných 138 metrů čtverečních, disponuje dvěma nadzemními a jedním podzemním podlažím. Dům je ideálně dispozičně řešen pro pohodlné bydlení či práci z domova. Je kompletně zateplený s novou střechou a nechybí ani nová okna. Dům je samozřejmě napojen na veškeré inženýrské sítě a o teplo domova se zde stará kotel na tuhá paliva. Ohřev vody je řešen bojlerem. Díky umístění mimo hlavní silnici nabízí nemovitost klid a soukromí. Avšak výbornou dostupnost do centra města s veškerou občanskou vybaveností. Nenechte si ujít tuto jedinečnou příležitost a přijďte se podívat. Budeme se na vás těšit, vaši makléři Štěpán a Péťa.